5 tipů na to, jak si vybudovat komunitu dárců. Takže vyberte si hlavní zásadní téma. Vybudujte si strategii, dlouhodobou strategii. Buďte maximálně transparentní a komunikujte s dárci o tom, jak využíváte jejich dar. Když potřebujete podporu, tak se o ní nestyďte říct a berte to trošku s nadhledem a s humorem.